Hovězí, dančí nebo segedínský. V Frušánkách letos výběr gulášů nebyl nějak omezený. Účastníci 9. ročníku tradičního gulášfestu mohli vařit dle svého výběru. Poslední říjnovou sobotu se na místní návsi sešlo 9 soutěžních týmů a nespočet příznivců dobrého jídla. Ti ostatně letos poprvé rozhodovali o vítězi. Loni ze známých důvodů bohužel gulášfest být nemohl, takže letos je to 9. ročník. A je to akce, která je každoročně nesmírně vítaná a má krásné odezvy nejenom u nás, ale v celé republice. Jsou tady lidé prostě opravdu odevšad. Letos je méně týmů, je 9 týmů. Pán Bůh zaplať za to, že je 9 a já všem tímto děkuju, že našli tu odvahu, chuť a čas se toho zúčastnit a krásně si s námi užít odpoledne. Stejně jako návštěvníci, tak i samotní soutěžící dorazili ze všech koutů České republiky. Už podruhé se Prušáneckého gulášfestu zúčastnil tým profíci z Orlové u Ostravy. Jeli jsme ráno v 5, ale příprava už byla včera, protože se maso musel nakrájet, naložit a vlastně zelí nakoupit, cibule a jinak jezdíme vždycky brzo ráno. Hlavně nás přilákalo tady ta konstelace těch lidí, těch příjemných lidí a velice rádi tu jezdíme na Jižní Moravu. Dneska vaříme segedinský guláš a recept není speciálně, to normální segedinský guláš z vepřového plecka, kysané zelí a je tam ještě dodaná smetana. Účastníte se guláš festu jako myslivci pravidelně a jak byste to zhodnotil tu akci? Pravidelně a loni nebyla, takže letos si to chcem všichni užít a chcem, aby to bylo dobré. Počasí nám přeje, guláše snad budou dobré a lidem se to tady bude líbit. A jaký guláš dneska vaříte? Mám kančí, nebo náš tým má kančí z bachyňky, aby to nebylo cítit, že? A je trochu speciální, jsou tam povidla, červené víno a kořeníčko. My jsme teda tým Sliváci, jsme z Velkých Bílovic, jezdíme sem už nějakých 9 let. A vlastně každý rok vaříme, nechci říkat, že stejný guláš, ale po každý vždycky z jiného masa. Jo, začínali jsme nějakým zabíjačkovým gulášem, krutým gulášem, potom nějakým gulášem z daňka, z jelena a letos máme teda taky jelení guláš. Je to tady nádherný, vlastně taková příjemná atmosféra, není tady nic takového přehnaného, je tady tak akorát lidí, vždycky nádherný počasí vyjde, takže je to tady fakt krásný. A váš tým Sliváci objíždí gulášfesty v okolí nebo se účastníte pouze tady toho Prušáneckého? Neobjíždíme toho moc, převážně soutěžíme vždycky ve Velkých Bílovicích, potom na Zelňačky, jezdíme vlastně tady do Prušánek, do Rakvic, a jenom sem tam někdy, vždycky, když máme čas, tak se účastníme někde jinde. Kromě gastronomického zážitku gulášfest nabídl příjemnou atmosféru, kterou podpořilo vystoupení kapely Starých časů. Pak už jsem zbyl jen já a výhybka čou, ale neštěstí chodilo kolem mázu. Jednou výhybka čo už nevrátil se zpět, ani on, ani ten vlak zliska v 0,5. Pravidla jsou velmi jednoduchá. Uvařte minimálně 20 litrů guláše, ze kterého se potom dávají porcičky 50-gramové, tak aby toho nebylo moc, aby si každý mohl ochutnat a pokud možno co nejvíc vzorku, aby se takzvaně nepřejedl hned při prvním talíři. A letos oproti jiným ročníkům nám tady bude chybět odborná komise, tu jsme letos zrušili, bude pouze divácká porota. A bude to probíhat tak, že každý vlastně zúčastněný dostane jednoho smajlíka, jeden bodík a ten potom hodí do skleničky označené číslem týmu, kterého ten guláš mu nejlépe chutnal. A na základě toho pak se spočítají body a budou 3 vyhodnocení gulášníci, kteří mají nejlepší guláš. Bude to půl druhé vyhlášení, budou tam pěkné ceny, takže je na co se těšit. Z Prušánek se s vámi loučí regionální televize Jih.